Vladimíre, ukaž se. Frajírek. Hej, plus, jak to dopadne na noce? Jako otevřený okno. Jaké je to venku teplo? -7. A zkráluje cenzura! Dělá. A u nás je A je moje zima, ne? Koukněte na něj. Hej, to je baka. Tobě není zima? No je to tam krásné. Je ti zima? Vladíku, je ti zima? To dalo nějaký kretén. Vládík, taková, no, nechci říct to. Není nad čerstvý vzduch, že jo? Je ti zima? Je ti zima? Jo, udělejme. Je ti zima? Je ti zima? Jo, je mi Ale jemu asi zima bude. Já se přiznám, mě není. Je ti zima?